Právě nyní po celém Československu roste síť oficiálních OKTAGON barů. Restaurace a sportbary mohou exkluzivně vysílat přímé přenosy všech našich turnajů, které měsíčně sledují stovky tisíc lidí. Ta atmosféra v hospodě vždycky bude lepší než doma. A v tím je super, že vlastně můžu jít s klukama na pivo a podívám se tady v hospodě na OKTAGON. Ta návštěvnost nás dneska překvapila, protože se to víceméně zaplnilo celkem hodně rychle. MMA dnes už prostě patří do portfolia sportů, které chceme, aby byly součástí aj nášho pubu. Dohodli jsme se výborně s OKTAGONem, s celou společností. A evidentně se ta spolupráce daří a těch klientů je víc a víc. Naservírujte svým hostům zážitek v podobě nejlepší sportovní show v Československu. A přilákejte nové zákazníky i díky naší velké marketingové podpoře s milionem fanoušků na webu a sociálních sítích. Odkud je nasměrujeme přímo k vám. Máš svůj podnik? Přidej se k nám a staň se oficiálním OKTAGON barem.